Poznejte 5 nominací na cenu Audiokniha roku 2018 v kategorii Nejlepší audiokniha mimo kategorie. Díky Leonardovým rozsáhlým deníkovým záznamům dokázal životopisec Walter Isaacson vytvořit příběh jeho života a tak celou postavu a myšlení tohoto génia, jenž předběhl svou dobu, přiblížit i dnešním smrtelníkům. Da Vinciho jméno a dílo je i v dnešní době synonymem inovace a pokroku. Audioknihu Leonardo da Vinci čte Zbyšek Horák, vydali Book Media. Víte, proč známý svůdník Don Giovanni zabil sevilského komtura, který ho později přišel ze záhrobí potrestat za jeho hříchy? A co je vlastně obsahem velmi zvláštního zápisníku, jehož majitelem je Giovanniho sluha Leporello? Dramatizací Jana Jiráně podle libreta Lorenza da Ponte s ukázkami hudebních pasáží jednoho z nejslavnějších děl světové operní literatury Don Giovanni vydal v sérii Nebojte ze klasiky Radioservis. Šéfredaktor týdeníku Respekt Erik Tabery svým kritickým pohledem popisuje naši republiku od jejího vzniku až po současnost a přitom zasazuje dnešní politické a společenské události do historického a evropského kontextu. S odkazem na velké kritické duchy demokratické tradice jasně ukazuje, že rizikům přítomnosti se nejlépe čelí nikoli panikou, ale chladnou hlavou a rozhodností. Audioknihu Opuštěná společnost čtou Jiří Dvořák a Ivan Trojan, vydali Book Media. Tour de France představuje více než 100 let dechberoucích dramat, komických situací i tragických nehod, má své hrdiny i poražené. Nechte si vyprávět stovky strhujících historek a příběhů, poznejte barvitou mozaiku lidí, kteří šlápli do pedálů a objeli celou Francii a pro které tahle stará dáma nikdy nestratí svůj původ. Audioknihu Příběhy staré dámy Tomáše Macka čtou Pavel Soukup a Vasil Fridrich, vydalo One Hot Book. Tak se ukázalo, jak blahodárný vliv mohou mít na člověka vanilkové rohlíčky. Ačkoliv byly na kusy, působily na hladového otce jako sedativum. Bratři Jan a Ivan Krauzovi vzpomínají na Vánoce, kdy si lidi nebrali půjčky na dárky a kdy k přání mír na zemi a pokoj lidem dobré vůle dosud nepřibyla poznámka o tom, že baterie nejsou součástí bali. Vanilkové rohlíčky, záznam autorského čtení z pražské Violy, vydala Fonia.